ještě? Jak jsem řekl, nic mi není. Promiň, nechtěl jsem se na tebe utrhnout. Teď bych si dal skutí dobrý drink. Drink, to by bylo to pravý. Ty se chceš vrátit? Zpátky do baru? Ne. Ano. Ne. Teď jsme tady. Mám trochu divný pocit. Ano, promiň mi to. To nic. Skutečně jsi to nikdy předtím neudělal. Ne? To člověka uklidní. Proč? Nevím. Škoda. Byla bych radši. Pokládám, kdyby ses vyznal. Pak by aspoň jeden z nás věděl, jak začít. Uklidňuje mě, když vím, že nejsem jedna z mnoha. Že jsi jedinečná. Ano. Ty jsi jedinečná. To je od tebe hezky. No v podstatě s obojí, protože to zadání jakoby, nebo ten požadavek Příbramského divadla byla hra na malou scénu pro malé obsazení a nejlépe pro mladé obsazení, aby to bylo takové jako generační hra, jako abych já se potkal s mladou částí souboru, takže jsme měli s dramaturgyní Kateřinou Fixovou několik textů ve výběru a tahle zvítězila, to nám přišlo jako nejlepší. Proč zvítězila, proč vám přišlo nejlepší? Protože je taková komplikovaná, no. Protože se to v ní všechno tak jako míchá, mele. Je to částečně komedie, částečně detektivka, je to hodně o vztazích. Myslím, že tam těch linek je několik, každý si v ní v tom může najít vlastně to, co chce. Už jste v pohodě? Jo, už je to pryč, určitě. Jo, už je to dobrý. Ale kdybyste potřeboval nějakou pomoc. Nic mi není, už se klidně můžete vrátit ke svý skleničce. Jsem si myslel, že třeba máte nějaký trouble. Díky. Ale vůbec nic mi není. Já nevím, proč jste tady vy. A já jsem tady, protože se mi život neuvěřitelným způsobem hroutí. Tak jsem si zašla na skleničku. Proti svýmu přesvědčení. Proti svýmu stupidnímu, idiotskýmu. Lepšímu přesvědčení. Abych zapomněla. A zapomněla jste? Ne. Mám toho Parchanta pořád v hlavě. No, tak to máme společný. Já jsem Jane. Jane, no. Hezký jméno, Jane. Je to obyčejný jméno. Hodí se ke mně. Jak to? Obyčejná Jane. Ale ty přece nejsi obyčejná. Díky. Přece jí hrajou 4 herci, je napsané pro 4 herce, ale jak jsem říkal, teda jinde se hraje i ve více. Co to nabízí, když musí 4 herci obsáhnout více charakterů? Tak mě zaprvé mi to jako čistě technicky přijde, že to je hodně divadelní. Mě to nabízí tu divadelnost vůbec jako takovou, že proto jsme i zvolili ten princip, že vidíme ty převleky a ty přestavby. Furt mi nad tím vlastně visí to, že je to jenom divadlo, je to nějaká rekonstrukce nějakých příběhů, nějakých postav, které postupně do sebe zapadají jako puclíky. A zároveň si myslím, že to nabízí ještě takový ty propojováky, když se nad tím člověk zamyslí, který herec hraje koho a jak ty postavy spolu souvisí. Jako, no. Ještě se v tom dá hledat. Vím, že je to teda jako asi na první vidění jako nemožný, ale že se, když to člověk jako pak už zná trochu líp tu hru, tak jako se v tom dá hledat ještě tyhle paralely. Myslím, že jsem udělala něco hroznýho. O co vlastně jde? Nemohla jsem spát, a tak jsem vstala, četla si, něco snědla, trochu si zatancovala. Zatancovala? Jo. Tady jsem sama tancovala. Aha. No a jednou v noci, bylo to ve středu v noci, byla jsem vzhůru a slyšela jsem, jak zastavuje auto, tak jsem vykoukla z okna a byl to ten chlap odvedle, víš? Nik. Jo, byl to Nik. No a co s ním bylo? Vracel se domů z hospody. Jo, každou středu večer se zajde do hospody. Jednou mi řekl, ať jdu s ním. To jsi mi nikdy neřekl. Nemyslel jsem, že ti to musím říkat. Bylo to jenom příležitostný pozvání. Prostě ty je znáš líp než já. Já ji neznám, Nika neznám. Ale znáš jeho ženu? Polu, no tak párkrát jsem s ním mluvila. Bylo tady na kafi. No, ale pořádně ji neznám. Pítře, on vystoupil z auta a něco měl v ruce. Co to bylo? Vypadalo to jako dámská bota. Viděla jsem podpatek, tvar podpatku. Já vůbec nic bych z toho nedělala, jenomže místo, aby šel domů, přišel ulici a hodil tu botu na opuštěnou parcelu, víš na kterou? Jo, na druhé straně ulice. Normálně bych se obrátila zpátky, já nechci někoho špehovat nebo se do něčeho plíst. To je jejich věc. Navíc jsme měli svý vlastní problémy.
Tak jestli byl Nick s nějakou ženskou, která se v jeho autě zapomněla... Počkej, ty myslíš, že Nick ve svém autě šoustal nějakou ženskou a ona si tam zapomněla botu? No tak nějak. Co si ale u toho okna dělala ty, Jane? Já tam stát nechtěl. Ty jsi ho špehovala. Nemohla jsem spát. Tak ty začínáš špehovat svý soused. Ale ty jsi tu nebyl. Tak v podstatě jako asi největší, a nemůžu říct problémem, ale jako by vlastně nejvíc jsme bojovali samozřejmě s tím textem, který vůbec jako není jednoduchý. A ten princip, jak je to napsaný vlastně o tom, že mluví do sebe ty postavy, mluví někdy zároveň, prostě probíhají tam dvě scény, které jsou do sebe proložené v tom hotelu, pak i v těch bytech. Tak vlastně asi nejtěžší na tom bylo jako by tohle, jo, zkoušet to v podstatě jako Spartakiádu, kdy jako pohyb, slovo a přesný timing vlastně toho, kdy to řeknou a jako intonací. Tak to byl, s tím jsme bojovali od začátku. V podstatě jsme byli i na soustředění a jako vlastně bylo to opravdu, že seděli u stolu a tluskali jsme jim do rytmu, aby prostě se trefovali. Víceméně to vychází dneska, jako, takže to byl asi největší oříšek téhle hry, ale říkal jsem, že když se to povede, tak by to mohlo být právě něco nového, protože ani já jsem to třeba ještě na divadle takhle neviděl a doufám, že se povedlo. Milovat? Nikdy jsem to necítila jednoznačně. Miluje od vás? Je hodně rezervovaný. Nic mi nevyznává a to mi vyhovuje. Proč? Protože já mu pak nemusím taky nic vyznávat. Nechci, aby mě někdo potřeboval. Nikdy nevyslovíte jeho jméno? On to by nechtěl. Ani křestní jméno. Je to otázka diskrétnosti. Je žena. Ano. John. Je 11:30. Já nevím, co mám dělat. Jestli mám jít pěšky nebo počkat, až se vrátíš domů.